nemůžem. Paní Kubusová, mohla byste nám prozradit, kdo je původcem nápadu tady této besedy u cymbálu, nebo je to velmi tradiční akce? Tato beseda se tady u Slovácké chalupy dělávala už od mého dětství, takové folklorní večery. Bývalo to tady u kapličky a pak za socialismu se tam postavilo zdravotní středisko, čímž se ten areál trošičku narušil. Ty akce tady na chvíličku skončily, aby se pak v takových těch 80. letech, 90. letech znovu obnovily. Ty poslední roky jsou pořadatelé náženský sbor. Pořádáme tyto besedy, už je to tak asi, já nevím, 10 let. Snažíme se, nejprve to bývalo každý rok, pak jsme trošku se vyčerpali, takže se snažíme každý druhý. Mohla byste nám přiblížit program těch besed? Většinou se to skládá z toho, že si pozveme z takové ty spřátelené pěvecké sbory, ono to tak funguje mezi těma sborečkama, že se vzájemně to vystoupení dělá vlastně bezplatně, jo, takže jenom z takové té radosti. Takže pozveme sbory, pozveme nějaké solisty, většinou jsou to solisté z Bojanovic, ale máme tu i přespolní hosty. A já se zeptám, kdo bude večerem kdo bude večerem provázet? Já. Jo. A já se ještě zeptám, můžu se zeptat, jestli se ten program nějak vyvíjí, mění, nebo jestli ho necháváte v poměrně stejném duchu? Ty poslední roky je v takovém, řekla bych, stejném duchu a taky to záleží na tom, jak se to podaří v tom smyslu, že je léto, jsou prázdniny, různí muzikanti, zpěváci mají dovolené, takže koho se nám podaří přesvědčit, aby dovolenou třeba odložil a nám tady vystoupil posledně, myslím, předloni to bylo, že vlastně skoro všichni bojanovští zpěváci se tady zúčastnili té besedy a bylo to moc fajn. A když už jsme u toho, proč právě tento letní termín, a jestli se nepletu, vy tu máte hody v říjnu, proč jste si vybrali léto? No, právě ty hody, dělávali jsme to svého času i před hody, v sobotu večer, ale protože jsme všechny ženy, hospodyně, naše děcka chodí v kroji, tak jsme vlastně zjistili, že je to pro nás organizačně strašně náročné, že vlastně jsme si to ani my sami nějak neužili. Bylo to fajn pro ty turisty, pro hosty, kteří přijeli na ty hody, ano, to bylo výborné, ale velice časově náročné potom. Takže jsme to přehodili na ten letní termín a to v Bojanovicích vlastně ani žádná folklorní akce přes léto není, takže myslím, že se to tak hodí. Poslední otázka, kolik souborů zde vystoupí dnes a jaké muziky? Muzika bude cymbálová muzika Husaři, to jsou kluci z Josefova, z Mikulčic a z Břeclavi a budou tu sbory tři. Z Čejkovic, ženský sbor s krásným takovým vonavým názvem Levandula, chlapi z Hrušek a potom ještě ženy z Charvatské Nové Vsi. Nesmím zapomenout na naše kamarády z Bojanovského mužského sboru a ty budou až s námi na konci vystupovat. Je to mužský sbor Vox Vinný. Poprosím dívat se na mě a nemusíte vnímat tu kameru. Já se vás zeptám, mohla byste nás seznámit blíže s historií Slovácké chalupy a obeznámit nás, jaký má význam pro Dolní Bojanovice? Tak tato Slovácká chalupa, jak my tady u nás říkáme, je vlastně domek, kde žil a pracoval stařeček Vymyslický, což byl lidový řezbář. Vyřezal přes 20 velkých krásných křížů s biblickými motivy, do dneška jich 8 zachovaných, u nás jsou dokonce 3. A je to vlastně památkově chráněný objekt. Už v 70. letech se vystěhovala jako rodina, protože stařeček se sem přiženil a s rodinou tady žil, vlastně on zemřel v roce 33. A potom jeho vnuci, pravnuci tady žili až do 70. let, kde tehdy Národní výbor jako chalupu vykoupil a byla to víceúčelové zařízení. Až od roku 2007 tady potom za spolupráce obce a muzejního spolku vznikla tady ta nádherná expozice. A vlastně není to ani muzeum, není to ani skanzen a je to ukázka života našich předků. Výborně, krásné to bylo, děkuji vám. Já vás poprosím o vaše celé jméno. Růžena Kašíková. A jakou vám tam mám rád funkci do titulu? Bývalá správcová.